Takže čau, já jsem Martin, vítám tě zase po dlouhé době u mého formátu Monotalks a dneska se budeme povídat o tom, jak jsem třeba byl na Mirafestu, co jsem viděl v poslední době v kině za docela zajímavý film a taky tu bude nějaký focení a celkově si tak trochu zase počujeme a popovídáme. Jdeme na to. Řekl jsem si, že tenhle ten formát dneska využiju o tom, abych si s vámi pokecal o nějakých věcech, které jsem viděl, slyšel, udělal. První věc, už nemám ortézu, ruka je relativně jako v cajku. Jo, ne, jako ona to není úplně tak vidět, ale jako úplně ji nenatáhnu, ale relativně v celku, takže už nejsem chromej úplně, jako chromej jsem furt, ale už nemám ortézu, takže aspoň něco. A to je taková jako asi pro mě nejlepší zpráva tenhle týden. Reálně to mám asi 3 dny už bez ortézy a už je to zaholený relativně a můžu normálně fungovat. Takže, což je jako dobrý, protože aspoň jako půlku léta nebudu úplně jako chromej člověk, což jsem docela rád. A můžu třeba do bazénu, což jsem docela rád. Ale to je jenom tak jako na začátek, protože to je fakt jako věc, co mi tenhle týden docela udělal radost. Ale řekl jsem si, že jsem vlastně minulý měsíc, protože ono už je docela konec měsíce, byl na jedné akci, což je Mirafest, kam já jsem vlastně jako nechtěl, ale k mým mamce na doskal jsem vlastně koupil lístky, protože prostě má ráda Miraj a tohle. A já jsem jako koupil 3 lístky, prostě ještě pro ségru a řekl jsem, že asi jako půl taky. A já úplně jako nejsem typický posluchač těch kapel, protože já si nemyslím, že to je špatný, ale já prostě celkově jsem víc jako fanoušek takových těch rapových věcí, možná jako popunkových a takové. A Miraj jako neříkám, že to pro mě úplně jako moc není, ale neposlouchám to tolik, takže jsem k tomu byl chce skeptický. A musím říct, že mě ta akce docela strašně jako překvapila a řekl jsem si, že by vám právě v tomhle tom formátu o tom trochu popovídal, protože si myslím, že jakoby je to dost zajímavá akce, zvlášť komplexně ten Mirafest, který pravděpodobně asi už nebude, nevím ještě, jestli zbývají nějaký zastávky, ale já jsem si to docela užil a myslím si, že fakt jako kdyby se někde opakovalo nebo takhle, tak má fakt cenu tam jít, protože i když třeba jako já nejste úplně největší fanoušci skupiny Miraj, tak to pro vás může být zajímavý. Celkově vlastně je to vyloženě festival přímo jejich, takže oni si vlastně zajišťují de facto úplně všechno, mají tam docela i jako taky specifický stánky s jídlem a s občerstvením, což mě docela jako překvapilo, prostě že tam jsou nějaký jako zvláštní burgery od Miraje a takové věci. Celkově to se mi jako strašně líbilo, že to bylo hodně všechno tematický, byly tam vychytaný docela zajímavý detaily, že prostě nějaký jejich oblíbený jídla, celkově i nějaký jako kulisy zajímavý a tyhle ty srandy prostě tam byly. Byl jsem teda na zastávce v Českém Krumlově. Paradox je, že v Českém Krumlově na té zastávce, která byla vyprodaná, což je prostě jako brutál, jestli toto někdo znáte, tak to bylo v Pivovarské zahradě. A celkově ta Pivovarská zahrada je docela jako zajímavý prostor na tohleto, protože ona je vlastně jako taková optimálně velká pro tu kapacitu, co tam byla, což teď jako si úplně nevzpomenu, jestli to někdy zjistím, tak tam jsem. A celkově ten areál byl docela jako dobře rozvržený, tam byly vlastně 2 stage, jelikož vlastně jsou de facto 2 ty zahrady, taková jedna menší a vyloženě jako velký place. Na tý menší byl takový akustický koncert, kam já jsem osobně ani nešel, protože my jsme přišli nějak okolo 4. a nebyla jako šance se tam dostat, protože tam bylo fakt jako strašně moc lidí. Celkově zajímavý na tom bylo, že vlastně i když to byl Mirafest, tak celkově byl to festák, to znamená, že tam bylo i těch kapel trochu víc. A mě osobně nejvíc asi jako překvapila a fakt jako docela zajímavá skupina Pabos, který vlastně jsou hodně jako neznámý, na Spotify mají třeba 500 posluchačů a vůbec jsem jako nevěděl, co od toho čekat, ale dost jako první takový signature, že to bude dobrý, pro mě bylo, když jsem viděl, že kytaristou je Rainer, který dělá jako brutální beaty pro různý umělce, prostě třeba Heyendo, Total na Finn a spolupracoval s Dorianem a s různýma umělcema a celkově tohle skupina mě strašně bavilo. To chutno mě tam jako trochu mrzelo spíš jako za ně, to, že prostě jak nejsou tolik známý a prostě já jsem ty věci slyšel poprvé až tam. A teď už to mám třeba naposlouchaný, fakt jako aktivně to poslouchám, tak až tam jsem se s tím seznámil, to znamená, že jako nevíte, neznáte ten repertoár, nevíte jako co, kdy se stane a ty lidi na to jako vůbec nereagovali. A bylo mi jich až fakt jako trochu líto, protože na to, že ta skupina fakt jako hrála dobře, celkově ten koncert jejich byl fakt jako zajímavý, byl dobrý, tak se to úplně jako nepovedlo trochu z té stránky toho publika, protože to publikum prostě nevěděl, kdo to je, neznalo to absolutně ty texty a vibovalo tam fakt jako pár lidí. Ale celkově tohle to byl pro mě takový jako zajímavý moment, protože ta skupina mě docela osobně jako přesvědčila, že si je najdu. Hned jsem se jako našel prostě na Spotify, mám fakt jako celý album jejich poslední, myslím, že to je všechno nejlepší, tak mám stažený prostě v oblíbených. A to je třeba za mě jako taky malý signature, protože jsem rád, že jsem tam šel, protože jsem právě poznal nový interprety, který prostě jako jsou zajímavý a celkově tohle to mě fakt jako bavilo.
ještě vlastně jako já trochu skáču, ale byl tam předtím Matěj Pošek, kterýho jsem nestih, což je takový ten malej kluk, kterýho Mirajové vzali v O2 aréně na stage a jako šikovnej, zajímavý, ale toho já jsem nestih. A celkově ta akce měla trochu jako časový problém, protože se ohlásily brutální bouřky a de facto celý program se tak nějak jako asi o hodinu a půl de facto jako zkrátil, aby se to stihlo do nějaký únosný doby, kdy vlastně jako nebem všichni úplně mokrý, což znamenalo právě to, že třeba někteří interpreti jako vystoupili kratší dobu a asi takhle. Ale ten takový jako detail, abyste to pochopili. Celkově tam bylo zajímavý taky to, že další interpret, co tam byl jako vystupující, tak byl Adam Vyšík, kterýho já osobně jsem nikdy neviděl naživo. A přijde mi, že Adam Myšík má hodně jako takovou tu pověst toho prostě, že to je jako mladý myšík, že nestojí za nic. A já musím říct, že ten koncert byl fakt jako dobrý. Jako on strašně jako zajímavě pracuje s těma lidma, celkově on prostě live umí zpívat. On, já jako třeba mám rád autotune na tyhle věci a on fakt jako live umí zpívat, prostě umí tu show udělat. Trochu mě jako zarazilo to, že vlastně já znám de facto dost Adama Myšíka jako tvorbu jeho a poslouchám to, ale bylo trochu jako zajímavý, že když vlastně jako posloucháte ten koncert, který měl asi hodinu, teď nevím úplně, tak de facto většina těch věcí jako nejznámějších, tak jsou featovaný, že vlastně jako tam měl nějaký kytaristu svýho, který mu de facto zpíval a rapoval takový ty pasáže, který byl s někým, ale ty hity jako třeba Berlín, nic víc a takhle, tak je vlastně všechno jako featovaný. A zjistil jsem, že jako je trochu škoda, že on třeba jako nemá moc jako slavných věcí, kde je jenom on. A vlastně jako ve finále to vůbec nebylo na škodu, protože ta show byla neskutečná, já musím jako fakt ocenit toho jeho kytaristu, který teď nevím, jak se jmenuje, ale ten byl brutální. A třeba když hráli track Berlín s Rohonem, tak de facto ten týpek zněl úplně stejně jak Rohony. Nechápal jsem. Ale fakt jako ta show, musím říct, že se strašně povedla. A tam už hlavně bylo vidět, že prostě přišlo jméno, který ty lidi znají, oproti třeba těm Pabos. A celkově bylo taky jako zajímavý pozorovat. Mně se strašně líbí tady to i třeba jako propojování generací, protože prostě je to festival. Hodně se stává to, že prostě Mira je taková family friendly skupina, která prostě hraje v rádích a tohle. A to znamená, že prostě snad dostanou i lidi, kteří neposlouchají úplně třeba nějaký rap a R&B. A jestli se to Adama Myšíka v posledních letech, tak už jako vyrost z těch prostě dětských písniček a řekl bych jako úplně asi skvělým, že to je spíš jako R&B zpěvák, dělá hodně jako současné věci, spolupráce s Pilsím, Rohonym, Benem Kristovem a celkově jako těma umělcema, dal se spíš na takovou tu jako dráhu, že zasahuje do toho rapového spektra a bylo i jako zajímavý vidět vlastně, že lidi třeba okolo 50 let plus, prostě nemám jako v hlavě odhadování věku, ale chápeme se, jak jsem to asi jako odvodil, prostě jako de facto generace našich rodičů si docela vibovala na tracky Adama Myšíka a bylo vidět, že třeba jako přišli taky lidi, co se mi vždycky strašně líbí, že prostě na začátku jako tam mají taky ty propovídky, že to bude stát jako za nic a to a pak vidíte vlastně, že ten koncert už jako končí a ty lidi si k tomu našli cestu k té hudbě, baví je to, třeba v životě byste to asi nepustili do slucha, tak jenom v autě, ale když prostě takhle jako zažili tu atmosféru, vidí, jak ten interpret prostě jako do toho dává nějaký ten effort a celkově jako tu energii a předá je to prostě na ně, tak nějakým způsobem je to začalo bavit a to byl jako taky hezký moment, kdy si myslím, že i pro toho interpreta musí být jako zajímavý. Samozřejmě ten interpret tam vidí před sebou pár tisíc lidí, takže jako nebude skenovat, kdo jak jako reaguje, jo, ale myslím si, že tohle je třeba jako zajímavý moment, který mě jako vždycky baví vidět, že když třeba jako se mi občas stane, že se dostanu nějaký koncert nebo nějakou akci třeba s někým, koho to úplně jako nebaví a on de facto jako během té show změní názor. Takhle já de facto jsem bral i vlastně koncert Mirajů, když se vlastně jako přesunu k tomu koncertu Mirajů, tak já třeba od Miraj docela jako mám rád tak oči, který mi přijde, že je takový alternativní, co je zajímavý a celkově i to poslední album už je takový, řekl bych, docela ne úplně tak mainstreamový. Je to vidět na těch číslech, že prostě ty lidi se to teprve jako učí přijímat a není to prostě jako pohoda jahoda, ale celkově mě strašně jako zajímalo, jak ta show bude vypadat a já musím říct, že jsem to užil. Já teda nejsem ten člověk jako extrovertní, který by šel prostě jako do crowdu tam řvát a tancovat. Já jsem využil toho, že ten areál byl docela jako široký, byla tam i taková jako chill zóna, kde jsem se prostě já ukempoval na lavičce, hlavně taky z důvodu toho, že jsem mě zlomenou ruku a nechtěl jsem jako riskovat, že mě někdo jako trefí někde v crowdu prostě, když tam bude skákat. Takže já jsem si to tak jako odseděl z lavičky a s denčíkama, ale musím říct, že jsem to strašně užil a hlavně dobře bylo vyřešený to, že ta stage byla poměrně velká a byla tam i taká letka, na který to bylo krásně vidět, takže jako já jsem z mýho placeu de facto jako došel maximálně na záchod a zpátky a de facto jsem si to vzal jako kino takový. Ale když to tak jako řeknu, abych se dostal k tomu jádru věci, tak si myslím, že ten koncert byl fakt jako za mě dobrý. Celkově Miraj, ta skupina, prostě je tam vidět hodně to, že oni jako mají co předat.
přidat těm lidem, snaží se ho tě integrovat s fanouškama. Mně se strašně líbilo to, jak prostě jednu faninku tam jako vzal Mirai prostě ke klavíru a bylo to takové jako love song a stejně dělal se tam z toho prdel i celou dobu a bylo to takový jako pěkný gesto, samozřejmě dělá to strašně moc umělců, ale je to prostě jako hezký vidět, když to někdo udělá. Měl i zajímavou grafiku na tu show, celkově jakoby ta show vůbec nebyla suchá, mají tam i zajímavý pasáže, které prostě jsou specifický. Asi jako nejvíc takovej moment, který prostě si pamatuje většina lidí, co tam bylo, tak je, že vlastně jako Mirai jezdil na matraci mezi lidma, oni prostě hodili do crowdu matraci, on na ní skočil a prostě ho vezli ty lidi nějak jako prostorem, což je jako taky zajímavý, pak taky jednu jako změnil nějakou pozici a ze stage prostě šel někam do davu a začal zpívat tam. A mě to celé jako i zaujalo to, že je vidět, že ta skupina hodně jako reflektuje nějakou jako dnešní dobu a obecně jako to, kam se ta hudba jako ubírá, že prostě máme tady velký lidi, jako je Victor Sheen a takhle. A celkově mi přišlo, že některé i ty staré tracky hrajou takový víc jako hrajou tím novým zvukem, protože já si třeba jako osobně myslím, že některé fakt jako tracky od Mirai jsou docela už takový na přesahu z toho popu a ona stejně jako já nejsem žádný hudební znalec, ale to jako můj čistě posluchačský nějaký názor, ale hodně ty lidi, hodně ty věci dneska už jako zasahují a hodně jako těžký dneska určit to, co je nějaký žánr, protože prostě ty věci jsou tak jako namíchaný mezi sebou, což je jako super, takže whatever, ale i celkově jako já, jako člověk, co prostě já nechci říct, že jsem náročný na hudbu, ale jsem spíš jako obecně poslouchám víc jako věci, které jsou prostě ne tolik známý a ne tak jako rádiový. Já moc neposlouchám prostě takový ty mainstreamový rádiový věci. Já jsem spíš prostě na tom, že mám jako Spotify a baví mě prostě hledat i lidi, co mají třeba jenom 1000 posluchačů měsíčně a ta hudba je dobrá. A celkově jsem jako náročnější, bych řekl na to, že mě prostě jako neuspokojí činasky prostě, když slyším někde v rádiu a takhle. A i já musím říct, že jsem to strašně užil a za mě jako člověka prostě, co to neposlouchá a není to úplně hudba, kterou já si teď půjdu jako do svého Spotify pojistu přidat, i když vlastně jako pátek jsem se přidal a whatever, ale celkem není to hudba, který prostě přijdu do auta a řeknu tyba, pustím se Mirai. A celkově jsem si to já užil. Musím říct, že jako na to, že já jsem k tomu byl skeptický, já jsem jako předtím seděl týden jako srandu, že tam jdu za test, že mě to vůbec jako nebaví, jo, jako ze srandy prostě, že se mi tam moc jako nechce, tak ve finále jsem si to užil a byl to za mě jako fakt pěkný večer, de facto odpoledne, ono to bylo fakt jako docela přes celý den. A musím říct, že vůbec jako nelituji toho, že jsem si tam koupil lístek a že jsem to jako absolvoval, protože to bylo fakt jako super. Zároveň tomu dodával docela jako takový zajímavý kredit, že to moderoval Koťák, který prostě je vtipnej. A celkově myslím si, že jako celek ta akce byla zajímavá. A myslím si, že určitě jste třeba přemýšlíte nad tím, jestli já teď přesně nevím, jestli ještě nějaké zastávky jsou, jestli nejsou třeba vyprodaný, že byste tam šli. A celkově jste přemýšlíte, jestli byste šli na Mirai a říkáte si, že to vlastně jako není úplně vaše krevní skupina. Tak já sám za sebe můžu říct, že kdyby nějaká jako možnost dalšího koncertu byla, tak já se určitě podívat budu, protože i když to není hudba, kterou já si prostě denodenně budu pouštět ve sluchátkách, tak nějakým způsobem jako můžu říct, že mě to fakt jako bavilo a vůbec jsem neměl jako tendenci počítat hodiny a celkově to strašně uteklo celý ten den a musím říct, že fakt jako byl dobře zvolený ten line-up, že prostě začaly ty Pabos, který jsou hodně, řekl bych, takový R&B rap, něco takového. Pak přišel Myšík, který prostě je takový čistý R&B, bych řekl, a pak přišel právě ty Mirajové a myslím si, že jako se to dobře doplňovalo, celkově jako ten program byl jako zajímavě zvolený a i přes nějaké komplikace, že prostě počasí se nedá vychytat a začalo fakt jako pršet a odcházeli jsme, že po posledním tracku prostě tam začalo fakt jako lejt úplně neskutečně a to prostě se vychytat nedá, tak i přesto prostě to stálo za to a bylo to fakt jako dobře zvládnutý, nezažil jsem to žádný problém. Pro mě teda jako docela nezvyklá věc bylo to, že já moc jako nechodím na tyhle akce, protože prostě jsem introvert a nemám rád prostě chodit bez lidma, ale zjistil jsem, že jako to vůbec není špatný a asi na nějaký koncert nějakých věcí, co mám jako rád, tak určitě půjdu, ale whatever. Tak pro mě takový jako nejvíc zajímavý bylo, že jak já na tyhle festiáky nechodím, tak úplně nevím, jak to funguje a bylo pro mě zajímavý to, že vlastně jako neplatíte nikde cash, ale tam byly speciální náramky, které vlastně z toho vstupu. Vyloženě já jsem myslel, že to je prostě basic náramek, který vlastně jako všichni vidí, že máte koupenou nějakou tu
jsem teď zapomněl, jak se tomu říká, prostě lístek, ale oni ty nádenky byly platící, vy jste to vlastně dobili v jednom takém jako kiosku, kde se dali prostě dobít, na kolik chcete peněz a platili jste těma nádenkama, což mi přijde jako zajímavý, protože je to dobrý v tom, že vlastně jako vy můžete de facto v tom kiosku se dobít prostě kartou, nemusíte řešit to, že prostě jako někde nemají drobný, je to spíš dobrý pro tu obsluhu, že prostě kdybyste tam platili někde hotovostí, tak ta obsluha prostě musí být vázána na to, že má nějaký drobný a že se může stát třeba, že dáte tisícovku a ona vám nevás čeho vrátit. A myslím si, že to bude jako, zajímavá celkové věc, je to na každém festivalu, vím, že mi teď určitě píšete, že to bylo tady, dneska je to prostě všude a pro mě to bylo zajímavý a hodně lidí na to nadává, přitom mě to přijde jako logický, protože zvlášť pro tu obsluhu prostě těch stánků a celkově jako pro to organizaci mi to přijde prostě geniální, protože nemusíte prostě řešit to, že vám někdo disponuje s hotovostí, nebo že vám třeba jako zákazníkovi se stane, že vám někdo nebude moc vrátit, protože prostě nebude mít z čeho, protože tohle je prostě easy a je to super. Jinak sorry, jak dneska mluvím, já prostě jsem nějaký úplně unavený. Mě tohleto počasí venku prostě co teď je úplně deprimuje, úplně unavuje. Takže asi tak. Každopádně další věc, o které bych chtěl mluvit, tak budem zase v kultuře a já jsem po dlouhý době byl v kině na filmu Zápisník alkoholičky, což je takový film, který byste si možná jako neřekli, že jako já s mým zjevem a mýma zájmama na to půjdu. A musím říct, že to byl jako fakt skvělý film. Takhle, já to nechci spojovat, já vám možná jako řeknu kontext a nevím přesně, jak je to na YouTube a chtěl bych vám se hodit aspoň kus trailerů, tak snad mi to na nikdo nezablokuje, bude to monetizovaný. Každopádně ten film prostě vypráví vyloženě skutečný příběh autorky, která bojovala se závislostí na alkoholu. Je to dost jako drastická forma a i právě tam jako silný ten aspekt toho, že ta herečka znázorňuje vyloženě de facto úplně jedna ku jedna totožný příběh autorky, která teď vydala následně i knížku o tom a celkově jako je to vlastně reálný příběh vyloženě jenom převedeně do filmu, což je na tom trochu děsivý, že prostě to fakt jako se to může stát a de facto jakoby to končí takovým pro mě nelogickým jako koncem a až jako chvílema smutným koncem, ale musím říct, že ten film jako byl strašně zajímavý. Já hodně jako mám takový to, že zkoumám, jak je to natočený a tyhle ty věci a samozřejmě jako je to důležitý, protože když máte takový jako dramatický film, abych řekl, že to je hodně jako takový fakt jako dramatický, silný film, není to úplně film, který si pustíte, když se prostě budete večer nudit a chcete nějakou srandu, je to fakt jako, je to prostě takový vážný film, který ve vás vyvolá nějaký jako emoce a upřímně po zhlédnutí toho filmu budete na tím docela dost dlouho přemýšlet, co se tam všechno stalo, budete se to dávat jako do kontextu a budete hledat nějaký asociace k různým věcem. Celkově je to hodně takový film, který ve vás něco nechá a je na přemýšlení. Určitě to není nic prostě takového, co si pustíte na fajn jako sobotní večer prostě jen tak. A celkově je to fakt jako hodně vážná věc a k té vážné věci hodně jako potrhuje to a celkově tu emoci je za mýho pohledu jako diváka, tak na mě tyhle ty věci jsou hodně jako přejímatelný, když ten film je dobře natočený, což znamená, že tam jsou prostě jako zajímavý úhly kamery, zajímavě nabarvený, což si myslím, že to splňovalo. Bylo to hodně jako dobře zmáknutý. Samozřejmě některé scény, takový jako psychedelický až nebo taký jako takový snový, tanzový, co tam jsou, tak mi přišly takový jako cringe. Ale jako celek toho filmu si myslím, že to bylo natočený dobře, nabarvený a všechno a vyvolá to ve vás takovou tu emoci, kterou prostě ten autor chce, což prostě, abyste nad tím přemýšleli, podobně ten film je taková jako, teď hledám to slovo, jak se tomu říká, ale je to prostě takový na zamyšlení, abyste si jako řekli, jestli třeba jako už nejste v nějakém podobném stádiu nebo něco takového, nebo aspoň jako tohle jsou moje pocity, které já jsem se z toho odnes. A je to prostě taková věc, že když prostě přijdete z toho kina, tak budete doma minimálně ještě jako chvíli přemýšlet, co jste všechno viděli a co se tam stalo. Osobně já mám teď v plánu si koupit i knížku, autorka vlastně toho blogu, který vlastně odzrcadluje ten film, tak je Michaela Duvková, která teď oficiálně vydala i knížku se stejným názvem a de facto ta knížka vlastně popisuje její život a její boj s alkoholem. Já osobně mám v plánu si to koupit, protože ve mně to něco zanechalo, celkově mi to přijde jako zajímavý projekt a já rád to určitě jako podpořím tím, že si to koupím, ale chtěl bych určitě jako vám takové o tom říct a apelovat na vás, že jestli třeba přemýšlíte nad tím, jestli tenhle ten film chcete vidět, tak za mě jako já vám to můžu odporučit prostě 10 z 10, jsou to skvělý herecký výkony, zvlášť jako hlavní autorka, která stvárnila vlastně jako postavu Michaely, což je Tereza Namba, známá herečka a celkově těch známých
těch herců je tam daleko víc a ty herecký výkony jsou naprosto geniální, takže si myslím, že i z toho hereckého hlediska to fakt jako je dobrý film, nejsem žádný kritik ani toho, jsem prostě obyčejný typ, co se šel podělat film. Ale i mě jako člověka, který prostě ho zajímají technologie a celkově jako mám nějaký takový ten kreativní přesah, že mě ta kreativa baví, tak mi to přijde jako zajímavý prostě jako dílo, který je hodně jako z toho vážného segmentu a má určitě cenu se na to podívat, protože to ve vás, jak už jsem řekl několikrát, nechá nějakou emoci a myslím si, že minimálně jednou byste to měli vidět úplně všichni, protože je to takový film hodně jako zamyšlení a globální, takže asi tak. No a myslím si, že už jsme skoro na konci. Já jsem si řekl, že tady ještě nechám takový segment v tomto podcastu. Dneska teda je to spíš takový hodně o tom, co jsem viděl a slyšel. Ale na konci bude ještě v ocení, to jsem si řekl, že prostě bude takový standard. A dneska vás vemu na takový POBčko v Budějcích před západem slunce, kde jsem prostě nafotil pár fotek, který jsem teď po dlouhý době zeditoval, moc toho strašnou radost. A zjistil jsem vlastně, že jsem u toho de facto točil vlog a nevyužil jsem to, nemám ani začátek a konec, takže vám to hodím tak nějak sem. Ale ještě předtím bych tady zavedl takovou rubriku, kterou vlastně my jsme měli v projektu Vokovo podcast, který jsme točili s mým kámošem Josefem, shoutout. Myslím si, že jestli někdo z našich pěti sledujících, co to koukali tady je, tak to možná pamatuje, což je tip na hudbu. A já jsem si řekl, že by to mohlo docela i jako být dobrý do tohoto konceptu, který jsem dneska zvolil, což je vlastně povídání o Midnight Festu a zápisníku Alkoholičky. A já bych chtěl dát vlastně tip na track, který vlastně teď vyšel nedávno a je to track od interpreta 3D Worlda a na featu je René Dunk a jedná se o track Bipolar. Ten track určitě nese předzvěst alba Bipolar, ale za mě je to jako neskutečný track, který vlastně jako mě docela zasáhl z toho důvodu, že ten text prostě má nějaký jako podkres, celkově Bipolar, asi nemusím vysvětlovat, prostě souvisí to s nějakýma jako věcma, máme tady jako věci, jako bipolární poruchy a tyhle ty věci a to nechci úplně jako rozobídat, ale ten track je za mě jako skvělej, je tam skvělý to spojení právě jako 3D Worlda a Reného Danga, který jako jsou de facto hodně, mi přijde hudebně blízko, zvlášť jako na tomhletom tracku a za mě to skvělý a dneska myslím, že může být je povoče, ale dneska je neděle a dneska má k tomuhle tracku vycházet klip, takže já si myslím, že to vydám, myslím, že pondělí nebo úterý, takže vám k tomu určitě hodím odkaz i do popisku a jestli jste to neslyšeli, tak si to určitě poslechněte, já ten track jsem slyšel včera asi 8krát, protože mě strašně baví a celkově toho spojení je hodně za mě jako takový možná očekávaný, protože 3D World je mluví v Blackwoodu a celkově už spolu nějaký tracky měli, jako třeba Focus. A mě to strašně jako fakt baví, tak jsem si řekl, že vám takhle ještě jako předám tip nějaký. Každopádně jdeme se podívat na to, jak jsem fotil po Budějcích takový sunsetový fotky.
Doufám, že jste si fotky užili, já osobně mám z těch fotek fakt jako radost. No a jestli jste fotky chcete prohlídnout tak trochu i v klidu a nezastavovat ve videu, tak se určitě podívejte na můj TikTok a Instagram, tady máte můj nickname, takhle jsem všech sociálních sítích a všechny ty fotky tam de facto najdete. No a já se na vás budu se těšit u nějakého dalšího videa, nějakého dalšího formátu na tom kanále a určitě budu rád, když tady zase budete i příště. Tak čau.